Takže já vás vítám u dalšího videa. Tohle video jsem natočil jenom z toho důvodu, protože jsem vlastně včera byl na jednom festivalu, jmenuje se to Signal Festival. Je to vlastně festival o tom, že všude po Praze tak jsou různý světla, lasery a tak dále. A já nevím, jestli jste někdy viděli, že prostě osvícený nějaký barák a teď se jako rozpadá a zase se skládá a tak dále. Spoustu zajímavých věcí, takže já vám to pouštím, takže...